Krásný den. Tohle video plánuju už hodně dlouho. Říkala jsem si, že vám natočím video o tom, co dělám a na čem zrovna pracuji, jaký dělám projekty a tak. A vždycky tam přihodím i nějaký knížky a takový nějaký rozumy moje. Každopádně pořád jsem to odkládala, leden uběh, únor uběh a začal březen. A já už si říkám, že těch knížek fakt mám tady jako hromadu, který jsme přečetli, a že bych vám je ukázala, co jsme s holkama za leden a únor četli po večerech a co jsem přečetla já. Takže teďka udělám samostatný video jenom na knížky, takže pokud mě sledujete kvůli tvoření a knížky vás nezajímají, tak to můžete rovnou přeskočit. Takže první knížkou, kterou jsme četli hned po Vánocích, byly Vánoce v Bradavicích. Dostali jsme ji samozřejmě k Vánocům na Štědrý den a četli jsme ji hned ještě možná na konci prosince. Je to prostě klasický příběh, který byl v Kameni mudrců, jak Harry slaví svoje první Vánoce, dostává své první dárky opravdový. A je to prostě taková hodně útlá knížka, která se nám líbila, jsou tam krásné ilustrace, je to prostě hezky udělaný, nicméně vlastně ten příběh jakoby známe, ale říkali jsme si, že tu knížku chceme mít doma v té sbírce u těch ostatních příběhů. Takže Vánoce v Bradavicích, určitě moc milá knížka z prostředí Harryho Pottera. Další knížkou, kterou jsme četli, byli Houbáci. Četli jsme je už podruhé, protože poprvé jsme ji nedočetli. Já jsem ji totiž vzala na tábory do školky a pak jsem ji tam nějak jako zapomněla, holky už se po ní neptaly a já jsem ji měla dlouhou dobu ve školce. No ale když jsem ji pak vzala zpátky ze školky, tak holky, že ji chtějí prostě přečíst znova a od začátku a celou. Takže knížka Houbáci je prostě z lesního prostředí nebo z prostředí takové vesničky, kde žijou i další lidi. A houbáci jsou takovýhle prostě skříci houboví a ještě tam s nima samozřejmě jsou nějaký další bytosti, které v té knížce vystupujou a je to moc pěkná knížka. Líbila se obou dvou, ale myslím si, že ta mladší, ta z ní byla úplně nadšená. Musela jsem jí tohoto houbáka i uháčkovat a prostě za mě Houbáci skvělá knížka. Má i pokračování, takže na tu se chystám, že ji koupím a budeme pokračovat ve čtení. Takže Houbáci za mě super. Tak, pak další knížka, kterou jsem já objevila v knihkupectví a která mě zaujala, byl Začarovaný hvozd a ne příběh dětí z končiny. To bylo o dvou dětech, který si mysleli, že jsou sirotci a žili prostě v takovém slovanském hvozdu a bylo tam spoustu dalších bytostí. Holčička se jmenovala Luna, kluk se jmenoval Bolech a byl to prostě příběh jejich putování a jejich vlastně takového dobrodružství, kdy hledali odpovědi na své otázky. Za mě krásná knížka. Mladší dceru, 4letou, to zas ten příběh tak nezaujal, i když jí bavily ty bytosti v tom, ale ta starší, ta z toho byla úplně nadšená a chtěla nějaký pokračování. Takže se musím mrknout, jestli je nějaký pokračování a případně budeme dokupovat. Takže Začarovaný hvozd za mě taky parádní knížka. Tak, když jsme u té pohanské tématiky, tak další knížkou je Kolo roku, která je od Barbory Zemanový a Josefa Petra. Je to krásná knížka, je krásně ilustrovaná. Já najdu to Kolo roku, který se mi opravdu moc líbí. Bylo tady úplně na konci. Tadyhle je takhle krásně rozkreslený Kolo roku, tak jak jdou ty svátky za sebou. Knížka je to hezká, nicméně příběh je trošku složitější, takže mě zaujal, ale Aničce to moc neřeklo a Emča tak v tom docela tápala občas. Každopádně na začátku té knížky
Jsou krásně rozpracovaný ty jednotlivý svátky. Jsou tam k tomu vždycky nějaké povídání, proč se ten svátek slaví, co můžete s dětma vyrábět, jak můžete ty oslavy s dětma pojmout, co můžete si s nima říkat, vyprávět, zpívat a tak dále. Takže když chcete, aby děti měly i ponětí o tom, jaký jsou i jiný svátky nebo z čeho vlastně vycházejí křesťanský svátky, což já jim často i říkám, tak tato knížka je dobrý nástroj a myslím si, že se k ní ještě několikrát vrátíme, až budou trošku starší a za mě teda můžu doporučit. Píšou, že to je pohádkový příběh pro děti a dospělé a průvodce přírodními svátky. Takže knížka Kolo roku, za mě paráda. Určitě budeme ji mít někde na vrchu v knihovničce. Tak, další knížky, 2 jsme pořídili v levných knihách. První je tahleta Velký dobrodružství malého dráčka, která je prostě taky lesní bytosti, nějaký drak, nějaký víly a tak dále. Je moc pěkně udělaná, je rozčleněná na kapitoly, takže se nám to dobře četlo, protože jsem řekla jasně, přečtem 2 kapitoly a pak jdeme spát. Takže za mě skvělý a je tam hodně poučení. Je to fakt ta menší, ta z toho byla nadšená, protože pak rozumovala, co ten dráček udělal dobře, co neudělal dobře, co ty jeho spolužáci, že se mu posmívají, že to není správně a tak. A je tam i ten přesah toho, že ten dráček ze začátku se podceňuje, nemůže najít, v čem on vyniká a nakonec zjistí, že je vlastně užitečný pro ten les a že i takovej malej dráček mezi těma ostatníma vlastně je potřeba. Takže za mě moc hezká, milá dětská knížka. Další knížka z levných knížek byla tahleta, Kdo postaví nejkrásnější domeček. Je hodně slaboučká, ale ten příběh má krásný přesah. Je to o králičí holčičce, která se rozhodne postavit dům na stromě, ale formou takového jako komunitního centra, bych řekla. Takovej obrovský dům postaví a je to fakt krásně propracovaný a ten příběh je vlastně moc poučný. Ona má brášku, který je nemocný, musí do nemocnice a ona chce, aby pak celá ta rodina a ty přátelé mohli bydlet společně, takže postaví obrovský, najde investory a je to prostě vlastně takový hodně zajímavý. Najde investory a postaví obrovský dům na stromě, kde budou bydlet všichni a kde budou pomáhat všem ostatním těm bytostem. Takže za mě moc pěkná knížka, je krásně ilustrovaná, takže za mě taky paráda. Holkám se moc líbila, prohlíželi si ji několikrát. Pak se k nám dostala knížka Strašidýlko Josífek. To je čtení pro prvňáčky. Emma jí hrozně chtěla číst. Nakonec jí zas až tak nebavila. Byly tam příběhy, ale byly kratoučký. Je to opravdu čtení pro děti. Jo? Je to i o tom, aby to dítě si ten příběh přečetlo a pochopilo ho. Chápu, že to nemůže být nic moc hlubokomyslného. Nicméně zas až tak mě to nezaujalo, ty příběhy, ale myslím si, že pro malé děti dostačující. Tak, další knížka, kterou jsme dostali k Vánocům od mý mamky, bylo Vánoční koťátko o kocourkovi Kulda, který prostě se ocitne u takový babičky kouzelný, která má antikvariát, má 3 vnoučata a vypráví se tam příběh o tom kocourkovi malým, který tam má teda ještě kamaráda v tom knihkupectví nebo v tom antikvariátu a jaký zažívá dobrodružství. A je to moc hezký, je to moc čtivý, holkám se to líbí a hezky u toho usínají. A i mě občas zajímalo, jak to bude pokračovat, místama je to dost napínavý, takže za mě moc pěkná knížka. No a to byly dětské knížky, které jsme přečetli za poslední dobu. A pak jsem měla tuhletu pod stromečkem já, Vládkyně kouzel od Vladimíry Šebový. To je slovenská autorka, která napsala ještě nějaký další knížky. Tady má ještě Dcera zimy, Syn podsvětí, ale vím, že napsala třeba Insomnii, na kterou se chystám. A očekávala jsem od toho takový lehký fantasy, oddechový, že prostě jasně čarodějka, která čaruje pomocí přízí a klubíček, plete, háčkuje.
tak jsem si říkala, to bude takový oddychový mezi tím učením jako to. A bum, jedna vražda, bum, další vražda. Tak jsem z toho byla taková, jsem si říkala, aha, vraždy jsem nečekala, dobře. Nakonec se ukázalo, že to bylo jako v rámci těch magických bytostí a tak, ale vlastně jsem jako ten příběh mě dost překvapil, ale bavilo mě to, přečetla jsem to v podstatě jako docela rychle, na to, že to má nějakých 350 stránek, tak jsem to měla takovou jako jednohubku, protože opravdu to bylo zajímavý, četlo se to hezky. A bylo tam spoustu krásných takových jako pro mě jako tvůrce a háčkařku takových hezkých momentů, kdy ta autorka tam vyzdvihovala to, že když někdo umí takovýhle řemeslo, takže by si ho měl hejčkat a ona sama ta postava, ta Agáta, ta holka, háčkovala věci a ty věci pomáhaly a dělali radost a tak a omylem stvořila i kletbu, šálu s kletbou nebo takový nějakou, takže to bylo takový, vlastně jsem si říkala, ano, je pravda, že my do toho dáváme i kus sebe a kus svojí duše do toho tvoření. Takže tahle knížka za mě taky fajn. Myslím si, že si určitě přečtu i ty další. Tuhle jsem dostala jako papírovou, ty ostatní jsem si koupila v elektronické podobě, ale myslím si, že si ji nechám v knihovně a jestli pak narazím i na tyhle, tak si je dokoupím. No a další knížky, to byla jediná knížka za 2 měsíce, která byla jako beletrie. A další knížky byly do školy. Dočetla jsem tuto, která má takový úderný název, nebudu ho říkat, aby mi to nezablokovali. Nicméně vlastně strašně smutný příběh. Hodně složitý, hodně smutný v podstatě, i radostný, ale docela těžký téma. O dětech, o tom, jak to chodí v ústavní péči, jak je ten systém vlastně zvláštní, nastavený, jak lidi po době, kdy stráví třeba v takovýhle ústavní péči, ztrácejí cit a ztrácejí empatii, stávají se prostě jenom pracovníky. Neměla jsem z toho úplně dobrý jako pocity, nicméně jako knížka super na zamyšlení pro úplnýho laika třeba, hodně otvírající oči, nicméně já se v tom trošku pohybuju, když jsem studovala sociální práci, sociální pedagogiku, v tom tématu a v těch osudech těch dětí, potažmo těch lidí jsem se pohybovala, takže vím, o co jde a je to prostě, není to úplně jednoduchý. Další knížku, kterou mám teď rozečtenou, taky do školy, Vychováváme děti a rosteme s nimi, od Naomi Aldortový. Četla jsem na ní nějaký recenze, líbila se mi, jsem na začátku, přečetla jsem 2 kapitoly, takže za mě prostě je to knížka o rodičovství, ale vlastně je to o výchově, takže se mi to hodí i do pedagogiky a je to knížka, kterou vlastně si dám do portfolia k maturitě. Ale jo, jsou tam zajímavý postřehy a zatím to nedokážu úplně dobře zhodnotit, ale třeba se mi líbí, jak je ta knížka členěná, že je prostě na kapitoly, že jsou tam vlastně různý témata rozvržený, nějaký sebevědomí, nějaký emocionální jistoty a tak, jak pomáhá tomu dítěti. Takže za mě řeknu vám asi, až ji dočtu. No a pak mám rozečtenou Objektivní nález a teď já se k těm právě přes tyhle do školy jsem si tohle odložila a vlastně mě to mrzí, že jsem to odložila, takže do té se chci teď zakousnout a na začátku března už jí dojet, protože jsem někde ve třetině, jsem na straně 90, takže ještě mi kus zbývá, ale myslím si, že to taky dojedu. Takže tyhle 2 knížky mám teď na březen a beletrii jsem si žádnou zatím nevybrala, abych se mohla věnovat těm věcem do školy, protože to je pro mě teďka důležitý. Takže to jsou knížky, které jsme v posledních dnech četli a já už vidím, že to video má prostě 15 minut, což nevím, jestli vás bude bavit. Každopádně já jdu zase dělat něco jiného. Vy se mějte krásně, napište mi, jestli jste třeba některou z těch knížek četli a jestli máte třeba nějaký tip, co bychom si měli přečíst, ať už s dětma, nebo co bych si měla třeba přečíst já, co vás v posledních dnech oslovilo. Tak se mějte krásně a ahoj!